takhle letos vyrobit adventní kalendář z na svačinu a kolíčku? Nejdříve si všechny hezky očísluju a ozdobím a mám taky pro vás tipy, co v DMku za dobroty jsem právě do adventního kalendáře nakoupila. Třeba tyhle ty tyčinky, na čem mám moc ráda a skvělá je i tato mini varianta. Potom kapřičky různých barev a příchutí, pizza tyčinky nebo třeba tyhle ty kuličky jsou výborný a taky sušenky nebo maliny v čokoládě. Malým parádnicím si určitě budou líbit sponky, gumičky, laky na nechty a nebo třeba balzám na Do každého pytličku jsem ještě dala úkol, který jsem vytiskla, aby tam nebylo opravdu vidět, co uvnitř je a navíc to naši nalču i baví, děláme to takhle už několik let. Potom už jenom všechno připevnit na provázek a tada, odpočítávat do 1. prosince.